Udělali jsme si víceméně takovou odpočinkovou relaxační zahradu, chodíme se na ní učit, využíváme teda i na práci samozřejmě a tenhle ten nápad, aby se zahrada otevřela vždycky na jaře, jsem měla zhruba před 3 lety, protože je to 3. ročník, aby jsme sem začali chodit, prostě probudíme jarního skřítka. Semene, kde jí vzal, lístek se na mne podíval, otevřel zem, tiše stal, na celý svět se podíval. Nikdo z vás nemá tušení, že v dálce stají mají. Včelky zlučí kolem stromů, prohlédnou si každý cvět, pak za chvilku letí domů a za chvilku z masečky si protahuje, na sluníčku poskakuje, babička zakykla, je to žabka, je to kasy, potoku provrboval. Došel si k potoku provrboval. Mladá brána otevřena, slavný blížek otevřena. Kdo vejde, kdo zase jde, ať je to ten nebo ten, strašíme ho ten. Modro oká nesedávej tam. Vždycky mě mátička říkávala, abyška mládencům vyhýbala. A já přeci mám je v srdci, však jsou ti mládenci hodní chlapci.